Jak důležité je uvědomit si rodinnou zátěž a zúčtovat s démony, aby nesužovali další generace a nepřecházeli na potomky. I o tom je nová kniha Nepošli to dál zpěváka a hudebního producenta Radka Bangy, která vychází souběžně s jeho novým albem Věci jinak. Radek Banga je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Nepošli to dál Věci jinak. Skoro to vypadá, jako kdybyste se chtěl odstřihnout od své minulosti. Je to tak? Nebo od té už jste se odstřihl dávno? Řekl bych, že ani ne, možná spíš jako posunout někam dál. Je to součást nějaký evoluce u mě, ale je to běžný po 10-15 letech. Já nechci zůstávat na jednom místě, potřebuji nějaký vývoj a tyhle ty věci, je to album Věci jinak především, je nějaký krok dál, nic víc. No, podle toho, co v knize píšete, by rozhodně bylo, od čeho se odstřihávat. Popisujete tam domácí násilí, rodinu v dluzích, dokonce i čas strávený na ulici. Tohle jsou věci, které nechcete poslat dál? No, rozhodně, co chci poslat dál, je určitě vzkaz té knihy, ale myslím si, že děti by v takovýchto podmínkách prostě vyrůstat neměly. Byť ve finále ono to nepřináší, jenom to špatný. Samozřejmě člověk, když to najde nějaké ponaučení a třeba z toho napíše takovou knihu, tak si myslím, že to ve finále nějak zužitkujete. Ale rozhodně si myslím, že když dítě vyrůstá v takovýchto podmínkách, jako jsme vyrůstali my čtyři děti, tak to rozhodně v pořádku není. No a mohlo by se to stát, kdybyste s tím vy vědomě nepracoval, tak mohlo by se stát to, že byste to posílal dál? No, to se stane raz, dva. Já mám v jedné písničce takový verš, myslím, že to je v Nepošli to dál dokonce, kde zpívám a přitom stačí málo, chybuješ, nevíš, jak se to stalo. Já myslím, že dokud si to neuvědomujeme, co se tam děje a nechceme to chápat, ignorujeme to. Já vždycky říkám žákům na mých přednáškách, které dělám už 10 let, říkám, nejhorší je, když to považujete za normální. Když prostě jenom jdete dál a vůbec to neřešíte vlastně ani v hlavě, prostě jenom to nějak akceptujete, to je vůbec ta nejhorší možná varianta. To jste na nejlepší cestě, že se s tím alkoholikem nebo násilníkem nebo tím problematickým člověkem takhle stanete jak nic. No. Vy píšete v knize. Táta mě chtěl opilý zabít, když mi byly 2 roky. Tvrdil mámě, že jsem démon. Když mi to popisovala, stalo se to úplně stejně jako v mých snech. Máma mě vytrhla z jeho náručí a zachránila mě. Tohle jsou samozřejmě věci, které se do člověka otisknou, zvlášť když se jedná o malé dítě. Cítíte vy v sobě nějaký otisk, kterého se podle všeho nikdy nezbavíte, který budete mít pod kontrolou, ale o kterém budete už vždycky vědět? Já bych to možná řekl takhle, že když vás někdo řízne do prstu, to se zahojí. Ale když vás někdo řízne do vašeho podvědomí, do vaší duše, to se sice zahojí, ale hojí se to velmi dlouho a některé věci se nezahojí nikdy. Možná ty rodiče, kteří tohle to dělají, si vůbec neuvědomují, čeho se dopouštějí, protože oni mají pocit, že ti děti to nějak nevnímají. Jo. Třeba často rodiče se hádali jakoby za zdí, ale já vždycky říkám, i zdí mluví. Jo. A to dítě je jako houba. To prostě absorbujete to do sebe a i když si to vědomě neuvědomujete, tak ve chvíli, kdy to ve vás roste jako nějaký napětí, jako nějaká energie, to jednoho dne musí nějak ven. A to prostředí, přesně který já tam popisuju, to je přesně to, aspoň takhle mi to potvrdila moje psychiatrička, to jsou z tohle právě vylejzají ty narkomani, dětský vrahové, prostě problematici. Takže ty zvy jsou neskutečný a myslím si, že ty rodiče, i proto jsem tu knížku napsal, aby si to uvědomili, co můžou na těch dětech nechat. Je to strašný, protože ty rodiče mají fakt pocit, že se ničeho špatného nedopouští, ale je to hrozný. Je to nějaká forma zla? Mně se líbí, jak to říká pan Dušek v jednom svých pořadů, ten řekl, to není zlo, to je neštěstí. Jo. Protože třeba u tatínko je... Víte, já jsem chtěl v té knize, aby si to ten čtenář celý prožil se mnou. Jo. Aby vlastně... Protože je úplně něco jiného, jak to vnímáte vám jako dítě, kdy vlastně to bylo docela radostný, docela hezký, moc si to ani nepřipouštíte. Cítíte, že se tam něco jako děje, ale jako ne úplně to, tím vědomím to úplně nevnímáte. Když vám 15, tak to se přiznám, jsem třeba tátu fakt nenáviděl, protože jsem si uvědomoval, co strašného se tam děje. Ale pak je vám 20, 30 a zase to vidíte jinak. Jo. A začnete si logicky pokovat, chcete nějakým způsobem mít tím životem dál. Musíte si úplně logicky položit otázku, proč. Proč se to vlastně děje? A začnete se ptát a zjistíte, že najednou i ten táta má nějaký příběh. I ta máma má nějaký příběh, ale chcete to slyšet.
protože pro to pochopení je to důležité. A já, když jsem se začal dozvídat, co táta prožil ve svém dětství, on byl jako týraný dítě strašným způsobem, jo. Ono, když vás někdo mátí jako lopatou přes hlavu, tak celý dětství, tak si myslím, že jako nemůžeme chtít, aby z toho člověka byl normální člověk. A když to neřeší a propadne alkoholu, no to je fatální kombinace. Takže v to pochopení najednou vystřílel ten hněv, tu nenávist. A myslím si, že vlastně i o tom je ta kniha. Jo? Na konci dochází k tomu pochopení, kdy samozřejmě, že se na něj občas hněvám. Třeba když umřela máma, tak já jsem ho nemohl půl roku skoro ani vidět. Prostě, protože já doteďka s ní mám ten vztah, že já se nemůžu bavit o mámě. Jo? Ale už tam není ta nenávist. Je tam to pochopení a teď vlastně spíš, když už má pokročilý stádium demence a opravdu se propil tak daleko, že on vůbec se není vědom reality. Jo. To bude končit asi nějakou ústavní péči, těžko říct, sami nevíme, jako sourozenci. Ale je to spíš, je takový žalostný pohled, je mi ho líto, jo. Protože on měl obrovský potenciál, když mluvíme o alkoholikovi nebo o takového člověku, tak táta byl, když byl střízlivý, tak on to... Tohle to já od něj neznal, on to nedělal. A byl inteligentní člověk, což je na tom nejhorší. On se zajímal o archeologii, historii, dělal výbornou práci. A pak přijde ten alkohol, což mimochodem popisu o i dalších členech té rodiny. Mm-hmm. A prostě všechno bylo pryč. Jo. Takže je mi to spíš líto, že to, my vidíme spíš ten promarněný potenciál, ale zůstává to pochopení a nedržet v sobě tu nenávist a ten hněv, protože to je nejhorší, to, když ho držíte v sobě, hlavně tu nenávist, která pak vlastně se projeví tím hněvem, to vás zžírá, to vás zničí a neprospěje to ani vám, ani nikomu jinému.